Hele, Jirko, 4 góly, dávaj bacha, tak jeden se ukopne, 1-0 budu prohrávat, vole. Ty vole. Jsou šance, ty vole. Teďko, ale za poslední 10 minut. Thank you.
Když nedáš 5 gólů za 10 minut, tak vždycky tady to přijde. To prostě tak je. Thank you.
Yeah, it's good.
vole. Thank you.